poprosím o názor na to utkání z těch sezóně, to bylo asi nejméně vyrovnaný z těch, co se hrál mezi Nymburkem a Hradcem. Ano, tak Nymburk se dostává. Chcem pogratulovat Nymburku k vítězstvu, to je prvá věc. Druhá věc je, že Nymburk začal hrát úplně jiný basketbal, jak hrál před měsícem. Vidno, že jim to viac sedí, že si vedia vyhovieť, hrajú kolektívne. Dneska v obrane sme boli trošku slabší, ale to bol fakt výborný útok Nymburka. Myslím si, že mali jedinú tretiu štvrtinu super, ktorú sme vyhrali, ale na konci sa ukázala tá sila a aj keď to bol zápas, v ktorom padlo veľa bodov, ale myslím si, že nemám sa za čo hambiť. A je to pro nás čest hrát proti takovému superovi. Vy po té velmi dobrém konci základní části jste pak doplatili trošku na zranění a na zdravotní problémy, že jste vypadli trošku z toho rytmu? Určitě ano, my jsme hrali, dá se povedať, 3 víkendy jsme byli v karanténě, stále se prostě, stále byl někdo nakazený. Potom se ty zápasy nakopily, máme tým, který je starší, takže nám to nevyhovovalo hrát takto ty zápasy rychlo po sebe a bohužel některé jsme nezvládli, ale můžeme být rádi aspoň za to jedno vítězstvo s tým Brnom doma, jinak nám to takto nevyhovuje. No, nemáme širku kádra, nemáme, máme zase 11 hráčov plus nějaký mladý. Takže je to zložité. A poslední dnešní zápas byl věnovaný Petrovi Bendovi, jeho 40. nám. Ty jsi už asi trošku umíš představit, jaký je to ve 40 hrát. Jak je to, co to podle tebe znamená, že někdo dokáže hrát ještě ve 40? Tak velká čest Petrovi Bendovi, lebo pak je to výborný hráč, má za sebou úspěšnou kariéru a v 40. tak to běhat jako on, tak to nevím, nepoznám takých hráčov, takže jako je to velká rarita a praje mu ještě další 3-4 roky, aby hrál ještě, aby, lebo vidno, že to baví a hlavně by byl zdravý a myslím, že může hrát ještě dlouho dospět. Tak Nymburku gratuluju k vítězství, ale samozřejmě Nymburk má obrovskou kvalitu. Tam my jsme měli dobrý vstup do zápasu, ale druhá čtvrtina v podstatě rozhodla. A nás přitlačili, tam jsme se nemohli vůbec prosadit, neměli jsme ani v obraně nějaké dobré míče a tam Nymburk získal rozhodující náskok, ale tam to bylo jasně vidět, že jsou lepší, ale ta třetí, čtvrtá čtvrtina byla v podstatě vyrovnaná. Myslím si, že se diváci bavili pohledně akce na obou stranách, ale myslím, že znáte, že mě prostě lepší, tak vyhrál. Bylo cítit, že Nymburk hraje teď jiný basketbal, než třeba v tom lednu, kdy jsme hráli u nás? Když jste hráli u nás, tak tam se jim tolik nedařilo, neměli takový klid, když asi taky mají trošku zklamání z té jisté prohry v českém poháru, ale je to zkušený tým a jsou na domácí pohárce, takže tady trefovali asi 110 km, takže asi dobře a se asi překonali nějakou možná lehčí kvíličku, prostě lidé občas se dostaví a dali dobře a myslím si, že jsou pořád dobře. Ještě bych se zeptal, zápas byl věnovaný Petru Bendovi. Moc hráčů v České lize po 40 neběhá, ani moc neběhalo, tak co to spolu u trenéra, jak se na to koukáte, že ještě ve 40 Petr předvádí jaký výkon? Tam je to podle mě daný o tom hráči, jestli se umí starat dobře o to své tělo a jak k tomu přistupuje. Samozřejmě někdy to jsou nějaký vrozený faktory a Petr evidentně má ještě to tělo funkční, nebo to funguje tak na této úrovni, takže myslím, že ještě nějaký rok natočí. No. A přeju, aby mu to co nejdůležitě vydrželo. Tak dneska ten zápas, zvlášť proto to byl takový hodně netradiční, začátek nebyl úplně takový, na jaký jsi zvyklý. Jaký jsi z toho měl pocity, když fanoušci vytleskávali? To potěší každého hráče. Musím přiznat, že až tak velký jsem to nečekal. Myslím, že jsem tušil, že chystáte, ale bylo to super. Musím poděkovat jak vám, tak fanoušci. Udělali perfektní atmosféru. Krásně mi popřáli a trošku jsem byl jinak. Jako nečekal jsem to, že to bude takové. Vědětně velkou radost měli z toho, že přijel Mirek Jensta, předseda federace, prezident federace, na bývalý majitel, tak
co ti třeba říkal? Já jsem to taky rád, protože už dlouho jsem ho neviděl. Jinak je kamarádský s každým hráčem si, s každým hráčem si říká, jsem rád, že jsem ho viděl, protože jsme vlastně spolu prožili spoustu titulů a potěšilo mě, že si zrovna udělal čas na tu oslavu na hřišti. Narušilo ti to trošku koncentraci na zápas, nebo pak už si to vůbec nenímal? Trošku jo. Jsem zvyklý si dělat své věci. Tím, že to bylo trošku prodlužovaný, malinko prodlužovaný, tak jsem vypadl z toho tempa, ale já myslím, že až tak zásadní to v tom nemělo. Neřekl bych, že by mě to úplně nemohlo změnit. A spoluhráči ti dali dárek tím, že ten zápas byl poměrně brzo rozhodlej a z těch zápasů s Hradcem to byl nejjasnější zápas v sezóně? Já myslím, že poslední dva, tři zápasy se snažíme hrát trošku jinak. Nese to svoje ovoce a jsem rád, že se to podařilo i proti Hradci, protože s tím se nebudem se nalávat v této sezóně, se nám proti němu moc nedaří. A málo bylo takových zápasů, kdy to bylo rozhodlý, tak, nebo ne rozhodlý takhle brzy, ale kdy ten rozdíl v těch bodovej byl větší od začátku. Já jsem rád, že zrovna na domácí polovce a dnešní den. Ještě k těm oslovám, všimnu se z těch masek, co si fanoušci vyrobili, že tady bylo bandu víc. Jo, všimnul jsem si. Jsem rád, že si něco vymysleli na mě. Já jim to musím nějak uplatit, takže myslím, že můžu něco očekávat i ode mě oni. Protože potěší to, že ten vztah jako hráčů, fanoušků, já myslím, že se mám super. Se snažíme pozbuzovat, my poděkujeme a jsem tady dlouho, známe se už, dá se říct, osobně kamarádsky a chci poděkovat, že udělali super atmosféru dneska. Okay, look, we are really proud and happy and admire Peter what he did to this club, and with his age he's still playing like he is in his 20s. So of course I enjoy every time when I see Peter playing as professional as he do every game, and of course it's a little bit different game, but at the end of the day, it's important for us to perform very well. First quarter was only offense, early offense, but from second quarter, the team played what you want from them. Yeah, look, maybe we were a little bit soft because of all the ceremony, and we let Hradec score some easy points, but in the second quarter we changed this, we step up on defense, we raise the level for our defense, and it make a different result. And in the end, from the fifth game in this season with Hradec, was this maybe illest, not easy? Easiest, but the score was up really quickly and without troubles. This year we had some interesting games. Hradec, they played good. They have a very good team. I mean, experienced team. They know how to play. They play very well. What they do on the court makes sense, offensively and defensively. They really challenge us as a coach. Coaching staff and at players, so that's good for us. I don't think it was easy. It was we fought hard. It wasn't easy. Maybe it looks easy, but the players really, really put a lot of energy and effort into this game. We were not able to make some open shots. Also, we could score a little bit more, maybe. But at the other hand, we had a lot of offensive rebounds because of this.
it shows the effort, it shows the will we have. We just need to be a little bit more productive. Mm-hmm. And a lot of players score today double digits. But maybe Luboš Kovář showed today good performance. Do you agree? Yeah, I mean, Luboš is playing lately good. Not only by points, because today it was obvious that he scored a little bit more than his average. But he's an important part of our team. He's playing good, and he's young. He's in his 20s, beginning of his 20 years old. So he's improving in every game. It's very important to us that we see progress. So it means that we do a good job. And also other players, I think, they show some progress, and we are proud of this. And yeah, not only him, everybody else. We try to play team offense, team game, team basketball, and it pays off.